Ještě, že můžeme lhát jeden druhýmu. Tak na rodinu. Kdo to je? Máma. No, střihnem si. Raz, dva, tři, teď. Ahoj, mami. Ne, nemám rande. Nechceš Alana? Ne. Tak co je? Dostal jsem tvůj vzkaz. Chtěl jsem ti volat, ale... Chtěl jsem. Dobře, nechtěl. Tak promiň. A řekneš, proč mi voláš? Už jsem se omluvil. Mrzí mě to. Mrzí. No tak nemrzí. Tak co je? Zítra? Jistě, jeden z nás tady bude. No já. Tak jo, miluju tě. Ne, neříkám to jen tak. Neříkám. Mami, oba víme, jak to skončí. Musím tě tu s ní nechat. Už zase? Mrzí mě to. No jasně. Mrzí. Kecáš. Dobře, nemrzí. Srabe. Už 30 let si nestřihne nic jiného než nůžky, ale já jsem srab. Ahoj. Ahoj, tati. Tady je účet za školní výlet. Co s tím mám dělat? Zaplatit. Já? Proč ti teda platím výživný na dítě, když ho pro to dítě nepoužíváš? Výživné není na školní výlet. Jak to? Chceš z toho udělat vědu? Fajn. Tak ať tvůj právník zavolá mému právníkovi a dohodnou se. No promiň, školní výlet? Na školní výlet zaplatím s radostí. Já myslel, že říkáš spodní výplet. Co je to spodní výplet? Já nevím, ale rozhodně ho nebudu platit. S Bohem, Alane. Aspoň jsme si ujasnili spodní výplety. Rád jsem si popovídal. Tak ahoj, mami. Ano, rád. Dobře, tak nerad. Já!